Jai Jai Sri Caitanya Jai Nityananda Jai Advaita Chandra Jaya Gaura Bhakta Vrinda. Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Ram Hare Hare. Sarvopadishanu Gavu Dukta Gopalanandana Vartapatsa Sudhir Bhokta Gitamritam Mahamayat. It is said there is a herd of cows. Je řečeno, že je stádo krav a toto stádo krav is made up by all the Upanishads. je sestaveno ze všech Upanishad. And the Gita A Gita Upanishad Upanishad is the best of these. je nejlepší z těchto Upanishad. It is like a cow. Je jako kráva, kterou dojí Gopalananda. By Gopal, syn Nandy Maharáže. It is Partha or Arjuna. Partha neboli Arjuna je telátko. Sudhir is the bhakta, the wise man. Sudhir, The wise to jsou moudré osoby, is the drinker of that. kteří to mléko pijí a užívají toho mléka. And in this way, A tímto způsobem nektar Gity je oživující, uživuje velké duše. Takže dnes chci mluvit o Bhagavad Gitě. Pan Caitanya a Bhagavad Gita. Mám nějaké poznámky, na kterých pracuji. Bhagavad Gita se objevuje v Caitanya Charitamritě. About 20 times. 1, 2, asi 3, 20krát. 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 31 times. 31krát. Okay. So the Bhagavad Gita. Takže and it says the Bhagavad Gita is spoken to Arjuna. Bhagavad Gita je řečena Arjunovi, když Arjuna je ve stavu toho, že je přemožen hmotnou energií. And Karpanyados Bhava Svabhava Pricham Dharmi Samudasita, he turns to Krishna. Obrací se na Krišnu jako na svého učitele. And then Krishna begins to explain. A potom Krishna začíná vysvětlovat. Začíná vysvětlovat poznání a začíná mu dávat filozofickou perspektivu. Arjuna není okamžitě schopen ty své emoce, které jsou zapojené do hmotného světa, úplně stáhnout. On se dostal do stavu, kdy mu vypadával jeho luk z rukou a zažíval hodně deprese a stresu, že nemůžeme očekávat, že může v jednom okamžiku se prostě úplně otočit. A Krishna mu dává tu perspektivu. Naříky nad tím, co není hodno naříkání. Duše se nikdy nerodí, duše nikdy neumírá, všechno toto pochopení. Pochopení, co je říši Gyány a pochopení, že jsme duše a ne tělo, že jsme věčné duchovní bytosti. Dalším krokem je o vztahu s Krišnou. Krišna Nitya Das. Že musíme pochopit ten Brahman. Když ho pochopíme, tak přijmeme odanou službu. Takže Bhagavad Gita se zabývá touto karmou gyánou a jogou.
Ale v konečném smyslu Bhagavad Gita popisuje bhakti. A to je esence Gity. To je to důvěrné poznání, to nejvyšší poznání. Je to nejvyšší poznání a je to důvěrné poznání. Jeden z bodů Bhagavad Gita je, že Arjuna se chce vzdát toho boje a Krishna říká ne. Ty jsi kšatriya, musíš dělat svou povinnost. Jsou tyto 4 druhy lidí, kteří byli vytvořeni mnou a ty musíš podle toho jednat. Takže tímto způsobem Arjuna na základě toho, co je mu řečeno, že musí dělat svou povinnost a bojovat. Člověk by si mohl myslet, že Bhagavad Gita je o varnašramě, ale není o varnašramě. Varnašrama je základ, to jsou základy, ale není to tak, že Arjuna musí jednat jako kšatriya. On musí jednat jako kšatriya proto, že to těší Krišnu, protože bylo to v Krišnově vyšším plánu, že všichni tyto hrdinové na bitevním poli budou zabiti, protože Krišna chtěl ulevit zemi od tolika takového velkého břímě, takových mnoha vojsk. A chtěl ustanovit Judištyru na trůně. A to byla Arjunova mise. Takže proto ne varnašrama, abychom se mysleli ve varnašramě, protože varnašrama nás dostává na nejvyšší kvalitu dobra, ale my chceme transcendentální varnašramu. Takže my jsme skončili u Ramananda Samvatu, neboli o diskuze mezi Šri Čaitanou Mahaprabhuem a Ramanandou Rájem. A chtěl bych tam jít. To je Madhya 8. Takže první věc, která se děje, je to, že Ramananda Rai, když se ho Šri Čaitanya Mahaprabhu zeptá, aby recitoval ten verš písem, který ukazuje nejvyšší cíl života, tak on cituje nejvyšší osobnost božství, pan Višnu, je vykonáván vykonáváním povinností ve varnašramě a neexistuje jiný způsob, jak uspokojit nejvyšší osobnost božství. Člověk musí být umístěn ve 4 varnách a ášramech. Tento verš je citován v Madhya Lile, 8. kapitola, 58. verš, citace z Višnu Purány 3.8. Takže ano, varnašrama sama o sobě je, jako sama o sobě není hodnotná. O nejlepších z dvojrozených, proto je řečeno, že nejvyšší dokonalosti, kterou můžeme dosáhnout vykonáváním povinností podle těch kast, je potěšit nejvyšší osobnost božství. Takže tato varnašrama musí být samsiddhir haritoshanam a to je to, co vidíme v Arjunovi.
Bylo mu řečeno, aby bojoval, protože to těšilo Krišnu. A vidíme, že Ramananda tady začíná taky. Chaitanya Mahaprabhu tohle zavrhl. Potom říká, řekni mi něco dalšího. A Ramananda Rai říká tento verš. A děláš cokoliv, ať cokoliv nabízíš, cokoliv jíš, děláš, cokoliv dáváš jako mlodary, jakoukoliv oběť, kterou děláš, všechny výsledky takových činností měly být obětovány mně, Krišnovi, nejvyšší osobnosti božství. Takže když procházíme tyto verše, ačkoliv Chaitanya Mahaprabhu je zavrhuje, co dalšího tady je, tohle to je vnější, tady musí být něco vyššího. A říkám, povinnosti jsou popsány v písmě, pokud je pochopíme, tak pochopíme ty chyby a vzdáme si jich, abychom vykonávali službu nejvyšší osobností božství a taková osoba je považována za nejlepší ze všech lidí. Potom pokračuje s Bhagavad Gita a říká, dva poslední verše Madalily 8. kapitoly, verš 62 a 63. Poté, co se vzdá všech náboženských a jiných povinností a dojdeš ke mně, k nejvyšší osobnosti božství, odejdi se mi, já ti dám, zbavím všech reakcí. A potom říká, a potom Ramananda Rai pokračuje podle Bhagavad Gita. Ten, kdo je takto transcendentálně umístěný, okamžitě realizuje nejvyšší Brahman a je dokonale blažený. Nikdy neříká ani po něčem netouží a staví se ke všem živým bytostem stejně. V tomto stavu dosáhne čisté oddané služby mě. Takže jak procházíme těmito verši, není to tak, že ačkoliv Chaitanya Mahaprabhu říká, že tady je víc, není to tak, že nejsou relevantní. Především bez varnašramy bude velice obtížné přijmout duchovní život, protože jsme podmíněné duše a jsme velice ovlivněni hmotnou energií. Takže varnašrama nám dá pozici, bezpečnou pozici hmotné energii. A s varnašramy můžeme začít praktikovat. Můžeme začít všechno nabízet, všechny naše činnosti nabízet ve službě Pánu. Jak jsme více a více pokročili, tak potom ano, se můžeme vzdát varnašramy, ale jinak varnašrama nám dává alespoň základy v kvalitě dobra, abychom se nedostali do nižších kvalit přírody, takže v tomto smyslu varnašrama je důležitá. Potom se dostáváme Brahma Buddha Prasanatma, že jsme tyto 3 verše za sebou z Bhagavad Gita, které říká Ramananda v tom Ramananda Samvat. Podle Bhagavad Gita, ten, kdo je takto transcendentálně umístěný a realizuje transcendentální Brahman, je dokonale blažený, kdy neříká ani po něčem netouží a staví se ke všem živým bytostem stejně. V tomto stavu dosáhne čisté oddané služby mě. Takže odpoutání od hmoty, kterou se úplně vzdáme a úplně se ponoříme do čisté oddané služby, ale samozřejmě stále to není dostatečné.
Jak Ramananda Roy pokračuje, tak vyzdvihuje, že je to o extatické lásce. A potom začíná popisovat tuto extatickou lásku a tak dále. Takže vidíme, že Bhagavad Gita nám dává základy a tyto základy jsou velmi zapotřebí. Toto není verš, který můžeme jen tak odložit na stranu, abychom došli do bodu, kdy si zrealizujeme, že nejsme toto tělo, což Prabhupada tolikrát zdůrazňuje, abychom opravdu mohli začít s danou službou. Proto Bhagavad Gita je především kniha, která je velice důležitá pro kvůli vnějším důvodům mise Caitanya Mahaprabhu. Caitanya Mahaprabhu se zjevuje proto, aby rozšířil vědomí Krišny po celém světě, aby tak či onak změnil životy podmíněných duší. A Bhagavad Gita je jeden ze základních nástrojů k tomuto. Je to Bhagavad Gita, která ve skutečnosti dává plně transcendentální pochopení, jak živá bytost může zcela pochopit, že jsou duchovní duše a ne hmotné tělo. A že jsou věčně živé a že jsou věčnými služebníky Krišny. Potom další věci přidává, pokračuje dále a potom můžeme vidět věčnou duši, která je osvobozená od hmotného těla, jak dosáhne duchovní identity. A potom se ukazuje, že duše má podobu v duchovním těle. Ale to není to, kde to začíná. Začíná to jednoduše tím, že se ustanovuje, nejsme toto tělo, jsme věčná duchovní duše. A jsme věční služebníci. Dá se je začátek. Je to všechno o služení. A ze zvědavosti se snažíme nějak rychle dostat do duchovní identity, aniž bychom zcela nebyli pohrouženi ve služebnické náladě, tak potom to nebude fungovat. Takže všechny ty věci jsou na svém místě. A náš Rama je na svém místě. Tak dlouho, dokud jsme podmíněné duše. Cokoliv děláš, dělej to jako oběť mě. Stále zůstává. Na té podmíněné úrovni to zůstává i na osvobozené úrovni. Realizace Brahmanu je automaticky vzdání se všeho, plně se pohroužit na těšení Krišny, to stále zůstává, dokonce i na úrovni věčné duchovní úrovni. To, že se nestotožňujeme s hmotným tělem a že jsme plně stotožněni jako duchovní duše ve věčné službě Krišnovi, to zůstává na podmíněné i na osvobozené úrovni. Tímto způsobem, ačkoliv Ramananda Roy představil tyto věci a Caitanya Mahaprabhu je neřekl, že to jsou věci, které bychom následovali, nebo že nejsou bonafide, on to. My je následujeme, ale nemůžeme zůstat na této úrovni, není to cíl, je to způsob. To způsob, kterým my můžeme cíle dosáhnout. A cíl je prima Marta Mahan, je dosáhnout čisté lásky k Bohu. Ve 3. kapitole Adi-lily nacházíme popis vnějších důvodů, proč se Pán zjevuje.
Vidíme, že Bhagavad Gita je tam citována několikrát. Jsou to verše jako že Pán se v tomto světě zjevuje, aby ustanovil principy náboženství a aby se zbavil bezbožnosti, aby zničil démony, aby ustanovil principy náboženství. Bhagavad Gita 2.7.2.8. Loka nakuryam karma chet aham, Bhagavad Gita 3.24. Bhagavad Gita 3.24. Pokud bych neukázal správné principy náboženství, tak svět by byl v chaosu. Takže je velice důležitá součást hnutí Pana Caitanya Mahaprabhu ustanovit principy dharmy. Další verš je citován. Říká, cokoliv dělá velká osobnost, tak obyčejní lidé následují. Takže tímto způsobem sankirtanové hnutí určuje standardy chování a tyto věci jsou v jednom smyslu vnější. Když Caitanya Mahaprabhu byl v Jagannath Puri, Gambíře, a když Caitanya Mahaprabhu byl přemožen extatickými symptomy, jeho nezajímaly standardy chování. Zajímala ho pouze láska k Bohu. Někdy přišel do vnějšího vědomí a stále se choval jako sannyasi. Řekl jednou, byla Devadasi, která zpívala píseň z Gita Govindy od Jádavy Gosvámiho a zpívala velice překrásně a s takovou oddaností, že pan Caitanya běžel, k ní běžel a chtěl takovou lásku, když to slyšel, že chtěl obejmout, kdo to zpívá. Ale Govinda, jeho služební Govinda, běžel za ním a řekl, zastav, to je žena. Potom Caitanya Mahaprabhu se ze své extázy dostal, přišel do vnějšího vědomí a řekl, zachránil jsi mě, já bych zemřel, kdybych ji obejmul. Takže potom byl ve svém vnějším vědomí sannyasi. Ale vidíme, že většinou v Jagannath Puri Caitanya Mahaprabhu byl ve svém vnitřním vědomí. Nicméně vnější mise Caitanya Mahaprabhu je velice důležitá. To je to, co je to nejdůležitější pro celou lidskou populaci. Celá populace světa potřebuje Harinam Sankirtan, potřebuje kázání vědomí Krišny. Když jdeme například do Adi Líly 9. kapitoly, Adi Líla, chapter 9. 9. kapitola Adi Líly. Tak potom Krishnadas Kaviraj začíná kapitolu. Caitanya Devam Vande Jagadgurum Yasyanukampaya Swapi
S úctou se klaním duchovnímu mistrovi celého světa, panu Šrí Krišnovi Caitanovi Mahaprabhuovi. Díky jehož milosti může i pes přeplavat širý oceán. A potom vzpomíná na 6 Gosvámích a vzpomíná na Caitanya Mahaprabhu, oddané Šri Caitanya, kteří jsou vedení Šrivasem Thakurem. Je to je milostí všech těchto vajšnavů a gurů, že se mohou pokusit psát o zábavách. Okay, and then we read about potom čteme about how the first we read about the Caitanya tree and how nejdřív čteme o stromu Caitany, o všech těchto osobnostech, které byly součástí tohoto stromu, větve, Madhavanampurí, Nityananda, Advaita Acharya, tolik různých větví tohoto stromu a menších větviček. Z těchto 2 kmenů vyrostlo spousta větví, které pokryly celý svět. Tyto větve, jejich větve a další větve se staly tak početnými, že nikdo o nich nedokáže psát, a proto žáci a pražáci se rozšířili po celém světě a není možné je všechny vyčíslit. A jako veliký každá část tohoto stromu oddané služby nesla ovoce. Pan Caitanya Mahaprabhu byl původním kmenem a proto chuť ovocí, která rostlo chutnalo jako nektar. To ovoce bylo sladké a nektarové. Zahradník Caitanya Mahaprabhu rozdával a neptal se na žádnou cenu. Caitanya vůbec nebyla v úvahu, kdo byl a nebyl způsobilý toto ovoce přijmout, tak on rozdál toto ovoce oddané služby. Toto je základem Sankirtanové hnutí Pána Caitanya. Není žádný rozdíl mezi těmi, kteří jsou a nejsou způsobilí naslouchat, kteří se účastní Sankirtanové hnutí, a proto by mělo být kázáno bez jakéhokoliv rozlišování. Kazatelé musí pokračovat v kázání bez omezení. To je způsob, kterým Caitanya Mahaprabhu ustanovil toto Sankirtanové hnutí do celého světa. Transcendentální zahradník Caitanya Mahaprabhu rozdával plné ruce tohoto ovoce do všech směrů. Hladoví lidé jedli to ovoce a ten zahradník se smál s velkým potěšením. Ubozí, hladoví lidé. V jednom chvíli v Heidelbergu byl velký chrám. Potom se časy změnily a oni chtěli začít komunitu, více farmářskou, kde mohli žít hospodáři, a zavřeli chrám v tom městě. A býval tam v tom chrámu restaurant a hodně lidí přicházelo na prasádam. A potom po několika letech otevřeli malý obchůdek s prasádem. Tak či onak lidé ho našli a oni se připlazili do toho obchůdku, jako kdyby spadli s letadlem někde v poušti, přišli do toho obchodu a říkali: máte nějaké to jídlo? A tam prodávali prasádam, kde oni mohli ho dostat. Takže takhle ovoce oddané služby. Pan Caitanya strom oddané služby je transcendentální a proto každá z jeho částí může dělat činnosti ostatních.
Všechny části tohoto stromu jsou duchovně vědomé a jak se rozrůstají, šíří se po celém světě. Já jsem jediný zahradník. Kolik míst mohu navštívit? Kolik plodů mohu natrát a rozdat? Tady pán Caitanya Mahaprabhu ukazuje, že rozdávání Hare Krishna Mahamantry se má dělat společnými silami. Ačkoliv on je nejvyšší osobností božství, on říká, jak já můžu být sám, jak já sám mohu rozdávat tohle ovoce po celém světě. A tohle ukazuje na to, že všechny druhy oddaných by se měly spojit a rozdávat Hare Krishna Mahamantru, než by uvažovali o času, situaci a místě. Sankirtanoví oddaní chodí ven, zpívají a tančí, anebo když rozdávají transcendentální knihy. A sankirtanoví oddaní se dostávají do lidských životů. A je tam tolik blaženosti ve zpívání a tancování. A každý může vidět, že lidé jsou tím uchváceni. Lidé, kteří vůbec nevědí, o co se jedná, ale kterých se dotkne to štěstí, to stejné štěstí, to je to, co my chceme, po čem toužíme. Třeba Caitanya říká, bude velice pracné rozdávat ovoce sám. A navíc mám obavy, že někteří dostanou a někteří ne. Nařizuje proto každému člověku v tomto vesmíru, aby přijal toto hnutí pro vědomí Krišny a všude ho šířil. Sešla Prabhupád tu význam. To je text 36. Adilíly, 9. kapitoly. Význam. V této souvislosti existuje píseň, kterou zpíval Šrila Bhaktivinoda Thakur. Pán Caitanya Mahaprabhu zavedl sankirtanové hnutí jen proto, aby rozptýlil iluzi máji, kvůli které se každý v tomto světě považuje za výtvor hmoty a myslí si, že má mnoho povinností vztahujících se k tomuto tělu. Skutečnost je však taková, že živá bytost není toto hmotné tělo, ale duchovní duše. Má duchovní potřebu být věčně blažená a oplývat poznání. Jak se to rozpojilo? Pán Caitanya Mahaprabhu zavedl sankirtanové hnutí proto, aby rozptýlil iluzi máji, kvůli které se každý v tomto hmotném světě považuje za výtvor hmoty a myslí si, že má povinnosti vztahující se k tělu. Skutečnost je taková, že živá bytost není toto hmotné tělo, ale duchovní duše. Toto jsem četl z významu Adilíla, 9. kapitoly, 36. verš. Takže toto je přesně to, o čem jsem předtím mluvil, že lidé si myslí, že jsou tělo a výsledkem je to, že si myslí, že mají tolik věcí, o které se musí starat ve vztahu k tomuto tělu, tolik potřeb pro tělo, které musí naplnit. A potom je nezbytné pochopit, že my nejsme toto tělo. Nenaříkáme a netoužíme. Prostě chápeme, že jsme transcendentální hmotné energii a potom můžeme se opravdu odevzdat na bhakti. Lord Caitanya Mahaprabhu, this is from the purport of text 37. A bude z významu 37.
že Caitanya Mahaprabhu vypěstoval tolik plodů oddané služby, že se musí dostat po celém světě, protože jak by si jinak mohl sám pochutnat nad každém kusu ovoce. Původním záměrem pana Šrí Krišny pro sestoupení jako Caitanya Mahaprabhu bylo pochopit lásku Šrimati Radharani ke Krišnovi. Plody ze stromu oddané služby bylo spousta a tak je chtěl rozdávat každému bez omezení. Takže tímto způsobem my také o tom takhle přemýšlíme. To je ten proces. A ve skutečnosti, pokud opravdu chceme dojít do bodu toho, že se staneme nesobeckými, tak je to extrémně složité. Jak můžeme dělat pokrok v oddané službě, aniž bychom měli nějaké vedlejší motivy. Vidíme v Bhagavad Gitě, vidíme Karma Mishra Bhakti, Jnana Mishra Bhakti. Vidíme oddanou službu, která je smíchaná s karmou, karma yoga. Že vykonáváme oddanou službu, ale také jednáme podle našeho podmínění. A to je co? Když řídím hezký sporták pro Krišnu, líbí se mi řízení, tak co to je? Jsem úplně pohroužen v oddané službě, nebo jsem částečně pohroužen v oddané službě a částečně v řízení toho sportáku? Takže tímto způsobem karma Mishra Bhakti. A pokud mám touhu přijmout filozofickou pozici a vidět se nad hmotnou energií, tak potom následuji cestu gyány, cestu osvobození, tak potom ještě nejsem plně pohroužen v těšení Krišny. Stále mám nějaké osobní motivy. A Caitanya Charitamrita řekla, že je řečeno, že bhakti mukti a siddhi. Bhakti je ten, který dělá karmu a chce si požívat té karmy. Mukti je ten, kdo chce dosáhnout osvobození. A kdo následuje proces filozofické rozlišování, co je duch a co je hmota. A nakonec yogis se snaží dosáhnout siddhi, mystické dokonalosti. A je řečeno, všichni ti, to jsou kámi. Ti všichni se snaží uspokojovat své vlastní osobní touhy. A výsledkem je, že jsou ašanta. Oddaný je niškáma. A proto on nemá žádnou touhu. A proto on dosahuje dokonalosti. Takže to je tady. Takže můžeme vidět, že Bhagavad Gita, ačkoliv Bhagavad Gita se nedostává do plného vnitřku, oddané služby a by nazvala do Vraja Bhakti a do lásky obyvatele Vrindavanu. To my získáváme ve Šrímad Bhagavatamu a více z toho v Caitanya Charitamritě. Ale všechno tam je v Gitě. Když to člověk hledá, ačkoliv nemůžeme najít popisy gopích, ale nacházíme tam tu náladu gopích a dané služby, která je zdůrazňovaná v Bhagavad Gitě. A co týče vnitřního stavu vědomí gopích, tak pouze tím, že budeme číst Bhagavad Gitu, tak můžeme zrealizovat všechno, protože pokud skutečně docházíme do bodu, že se staneme čistými oddanými
podle pokynů Bhagavad Gity, tak potom nám bude vše zevnitř vyjeveno. To je ten bod. Takže není žádná potřeba naslouchat o rásalíle, o těchto zábavách a tak dále, což na Bhagavatamu. Přesto vidíme, Bhagavatam je ústřední literatura Gaudiya Vaishnavů, protože popisuje detailně Krišnu. Ale potom Caitanya Charitamrita je stejný, ten samý Bhagavatam, ale nyní ale je ukázán ve větších detailech. V Bhagavatamu vidíme zábavy Krišny s gopími a vidíme a dostáváme pochopení lásky gopích a pochopení jedinečné lásky Šrimati Radharani. Ale potom Caitanya Charitamritě, jak Caitanya Mahaprabhu to všechno zažívá, tak tam je tolik detailů o úžasných náladách Šrimati Radharani. Caitanya Charitamritě jsou popisy méně o tom, co Šrimati Radharani dělá. Když jdeme do Govinda Lilamrity Krishnadase Kaviraji Goswamiho, tak tam je spousta popisů činností a těch nálad Šrimati Radharani, ale v Caitanya Charitamritě vidíme vlastnosti její lásky, její různé nálady, které jsou tam zdůrazněny, její vnitřní život, který je tam zdůrazněn, zvýrazněn. Takže to je vždy součástí toho vnějšího kázání. Ale my jsme zpátky v Adilila 9. kapitole a díváme se na rozdávání tohoto ovoce. Tak začínáme uprostřed významu k 39. verši. Ačkoliv se pohým zpíváním Hare Krishna Mahamantry mohou osvobodit od všeho utrpení, neberou toto hnutí vážně, protože jsou okouzleni matoucí energií. Ti, kdo jsou opravdovými služebníky Šri Caitanya Mahaprabhu, musí toto hnutí se vší vážností šířit po celém světě, aby tak lidé společnosti přinesli ten největší prospěch. Zvířata a ostatní životní druhy nejsou schopni pochopit toto hnutí, ale když ho alespoň malé množství lidí vezme vážně, potom jejich hlasité zpívání prospěje všech živých bytostí, včetně stromů, zvířat a ostatních nižších životních druhů. Když se Caitanya Mahaprabhu zeptal Haridase Thakura, jak chce prospět živým bytostem, které nemají lidská těla, Haridase Thakur odpověděl, že Hare Krishna Mahamantra je tak mocná, že když se zpívá nahlas, získá prospěch každý, včetně nižších životních druhů. 40. verš. Budou-li se tyto plody rozdávat po celém světě, proslí všude jako zbožný člověk a lidé tak budou s velkou radostí opěvovat mé jméno. Význam. Tato předpověď pana Caitanya Mahaprabhu se začíná naplňovat. Hnutí pro vědomí Krišny se šíří po celém světě díky zpívání svatého jména Pána Hare Krishna Mahamantry. A lidé, kteří vedli zmatené, neuspořádané životy, nyní zažívají transcendentální štěstí. V Sankirtanu nacházejí klid a proto uznávají přínos tohoto hnutí. To je požehnání pána Caitanya Mahaprabhu. Jeho předpověď se nyní skutečně vyplňuje. A rozvážní lidé, kteří mají nějaké svědomí, oceňují hodnotu tohoto hnutí. Takže jsem snesl tento bod, že bhukti, mukti a siddhi, ti, kteří následují svůj požitek karmy, ti, kteří mají zájem o filozofickou spekulaci a osvobození, neboli gyáni, a jogíni, kteří chtějí hmotné mystické dokonalosti tím, že vykonávají různé odříkání. Takže oni jsou všichni
popsáni jako kámy, ti, kteří mají své vlastní motivy. Takže my víme velice dobře, jaké to je mít osobní motivy. Přicházíme do tohoto hnutí tím, že je rozdáváno toto poznání Gity a toto základní poznání nás dovádí do bodu, kdy si uvědomujeme, že duchovní život je esence a přijmeme duchovní život a praktikujeme ho, ale přesto máme i naše hmotné touhy a překonání hmotných tužeb vypadá velice složité. Tak jak překonat hmotné touhy? Rozhodně že když vykonáváme oběti, dáváme milodary, děláme odříkání, všechny tyto činnosti také očišťují ty, kteří jsou rozumní a zaměstnávají se na transcendentální úrovni. Takže to tady je, ale ta yagya, ta konkrétní jak která očišťuje, je v tomto věku Harinam Sankirtan. To je konkrétní, ty milodary v tomto věku je dávat nás samotné jako milodar, abychom zpívali svaté jméno a opěvovali Krišnu. To je to, jsou ty milodary, to je ta charita. A dávat toto poznání jako milodary všem. Podělit se o plody lásky k Bohu se všemi v podobě kirtanu a v podobě transcendentálních knih, v podobě transcendentálních přednášek a v podobě transcendentálních divadelních her a filmů a transcendentálního vlivu na internetu a v podobě transcendentálních videí a v podobě transcendentální božstev, tak či onak. Ať je toto sankirtanové hnutí ustanoveno všude. A pojďme být součástí tohoto. A tím, že to budeme dělat, můžeme překonat toho, že jsme tak sebestřední, této sebestředné mentality. Tento sankirtan je nejenom, že mění svět, ale on mění nás. Je to hlavní způsob, kterým můžeme se změnit. A když začneme myslet, jak můžeme rozšiřovat vědomí Krišny, kolik lidí teď dělají něco na internetu, streamují něco na Facebooku, a nebo na Instagramu, streamují na YouTube. Všude se streamuje. A to je velice pěkné, když můžeme takhle vysílat. To může dělat každý. Každý může něco představit, prezentovat. Někteří objevují Pána tím, že píšou básně, poezii. Někteří objevují Pána tím, že dělají divadelní hry. Někteří objevují Pána tím, že malují. A ostatní Pána objevují tím, že tančí. Je tolik způsobů. Skrze umění, skrze filozofii, skrze hudbu, kde můžeme opěvovat nejvyššího Pána. A tím, že to budeme dělat, tak my se změníme. A svět se změní. Takže pojďme zvýšit tu transcendentální rodinu Pána Caitany.
Snažím se vzpomenout na tu citaci a nemůžu si to vzpomenout, ale během těchto přednášek vždycky se snažím nějak to najít, takže teď to budu hledat. Yes, that was it. Gotram nuvardhanam iti. So this is when Nimai had been to Gaya, and Nimai returned byl v from Gaji a vrátil And se as z he Gaji. returned from Gaya, A jak se it was vrátil z just Gaji, amazing. tak to bylo úžasné. In a secluded place, he began to. This is Na osamělém místě, Caitanya Bhagavad, to je Caitanya Bhagavata, Madhya Lila, chapter 1, Madhya Lila, and kapitola 1, text 62. text In a 62. secluded place, he began to speak Na about osamělém Krishna místě and the začal wonders mluvit o that he had Krišnovi witnessed at various a places. zázraky, který byl svědkem na různých místech. A když jakmile zmínil toto jméno, tak oblast kolem něho byla plná slz. To je v Gaji, Páda Padmatírta, kde získal zasvěcení. Jeho celé tělo začalo třást, všechny vlasy staly mu na hlavě a na jeho těle a on vykřikl o Krišnu, spadl na zem. Když spadl v bezvědomí, tak nebyly žádné známky života v jeho těle. Po nějaké chvíli znovu nabyl vnější vědomí. A nakonec začal ronit slzy a volal jméno Krišny. Vypadalo to jako, že Ganga pluje z jeho očí. O danosti, kterou jsem v něm viděl, už jsem ho nepovažovala za obyčejnou lidskou bytost. Když nabyl vnějšího vědomí, řekl jenom, pojďme se v Šuklambarově domě setkat ráno. Je každý důvod věřit, že tato novinka, kterou jsem vám dal, vypadá tím, že čte tuto novinku od Šrimad Pandita, tak odaní triumfálně zpívali jméno Hariho. The magnanimous Srivas was the first to speak. Srivas byl prvním, který mluvil. Gotram nuvardhanam iti. May our family increase. Ať se naše rodina zvětšuje. So this Takže toto family that we are part of. Toto je rodina, které jsme my částí. Achyutagotra. Rodina toho dokonalého, toho, který neselhává, Pána Krišny. Je tolik rodin, ale tolik slavných rodů. Brahmanové, ty gotry, různé rodiny, různé rodové linie brahmanů, kteří byli tady pokračovali po tolik generací a ty jsou všechny slavné, ale nejslavnější je Achyutagotra, která pochází přímo od Krišny, protože je to neselhávající, nepoklesávající gotra, čistá transcendentální. Tak ať tato gotra se zvětšuje. Proto jsme četli z Caitanya Bhagavaty. A četli jsme o tom, jak Nimai se stával velmi extatickým a četl jsem z textu 63 až do textu 74 z první kapitoly Caitanya Bhagavaty. Takže tímto způsobem je to tady, kde my nacházíme ten vnitřní záměr
mise pana Caitany. Tím, že přijmeme vnější záměr, tak tím nalézáme ten vnitřní. Když přijmeme ten vnější záměr, tak najdeme ten vnitřní záměr. Takže Bhagavad Gita je velmi důležitým nástrojem pro... Měla by být distribuována, rozdávána po celém světě, aby lidé mohli pochopit. Protože všichni jsou jako Arjuna, všichni jsou přemoženi 3 kvalitami hmotné přírody. A proto vidíme, jsou ještě 2 věci. Jsou 2 příběhy, které chci ještě říct. První je příběh Advaita Acharya. Advaita Acharya vyučoval Bhagavad Gitu ještě před zjevením Caitanya Mahaprabhu v Shantipuru v jeho domě a lidé přicházeli a on tam dával přednášky a v domě Šivase byl Sankirtan a v domě Advaita Acharya byla diskuze o Bhagavad Gitě a Bhagavatamu. Takže oba z těchto 2 domů byly taková podhoubí, kde se Vajšnavové setkávali. A Advaita Acharya měl velice těžkou misi. On měl záměr, zamýšlel vysvětlovat teda Satirapat, neboli skutečné vysvětlení Bhagavad Gity, neboli Bhagavad Gita taková, jaká je. Takže on se snažil vysvětlovat Bhagavad Gitu z personalistické osobní perspektivy a on to dělal díky své vlastní analýze a nebylo to vždy úplně jednoduché. Někdy Advaita Acharya byl zmaten a vysvětloval určitý verš. A když se stalo tohle, tak Advaita Acharya se postil. On vůbec nejedl, dokud nenašel tu odpověď. Takže při jedné příležitosti on nejedl, ale usnul. A potom Sri Caitanya Mahaprabhu se mu zjevil ve snu a ve snu začal dávat pokyny ohledně toho pokynu. A to se stalo častokrát, že ve snech Advaita Acharya nacházel odpovědi na určitou záhadu, určité zmatení ohledně těch osobních, personálních významů ke každému verši. A potom máme ten slavný verš, slavnou situaci v Mahaprakašlíle, kdy pan Caitanya je nyní v domě Šrivase, sedí na oltáři a zrovna sám sebe projevil jako nejvyšší osobnost božství. A nyní to potvrzuje tím, že říká různým odaným různé věci. A pan Caitanya začíná říkat Advaitovi Acharyovi, Acharyo, ty se snažíš vysvětlovat Gitu tímto způsobem, ale řeknu to pomaleji pro těch, kdo překládají. Kitra Satirapat. A já se zjevuji ve tvých snech a někdy ti říkám to řešení. Řešení těchto různých veršů. Ale potom je tu jeden verš, který jsem ti ještě nevyjevil, ale ten ti vyjevím teď. A tento jeden verš je zde. Sarvata panipadam tat, sarvato ksishiro mukam, sarvata srutimal loke, sarvam avritya tistati. This is Bhagavad Gita 13. Toto je Bhagavad Gita 13, 14. Všude jsou jeho ruce,
nohy, oči, hlavy, tváře a uši. Tak Pán existuje prostupující vším. Advaita Acharya přemýšlel, všude jsou jeho oči, uši, nohy, ruce, tváře, uši. A tímhle způsobem Pán prostupuje vším. Jak tohle můžu vysvětlit jako osobní podobu Pána, že všechno prostupuje. A potom Pán Caitanya řekl, Advaita Acharya, poslouchej, já ti teď řeknu. Tento verš se vztahuje k naduši. A naduše, samozřejmě, Ašla Prabhupád, ačkoliv v tom textu nevidíme to slovo na duše, Sarvataha je všude. Pány ruce, nohy, to, všude, oči, hlavy, obličeje, všude, mající uši, ve světě, všechno pokrývající existuje. Má všude ruce a nohy, oči, hlavy, tváře a uši. Tak existuje prostupující vším. Když jsem četl to sanskritské slovo od slova, tak tam nebylo změno na duše. Na duši nebylo změno v těch slovech, slovo od slova v sanskritu. Ale Advaita Acharya jemu řekl Mahaprabhu, byl to Caitanya Mahaprabhu, který řekl, tohle je o na duši. Když se podíváme, na duše má ruce a nohy, oči, hlavy, tváře a uši všude, tak existuje prostupující vším. Takže Prabhupád, někdo může říct, že on tam dává ty věci do toho textu. Ano, ale on přidává ty věci do textu, které nejsou napsány. To jsou věci, které jsou ve skutečnosti tím skutečným významem. Tím, co to znamená, že ten na duše je všude. Skutečný význam další Caitanya Mahaprabhu. A proto ať už na duše je napsané nebo není, tak my vždy tam budeme číst na duše, protože to řekl Caitanya Mahaprabhu. Byl to Šla Prabhupád, který začal psát Gita Satira Pad, neboli Bhagavad Gitu, taková, jaká je. Skutečné osobní vysvětlení význam Bhagavad Gita. Nakonec v Caitanya Charitamritě nacházíme příběh toho negramotného brahmany, který nebyl schopen číst, ale jeho duchovní učitel mu řekl, aby četl Bhagavad Gitu, takže on jenom seděl s Bhagavad Gitou, s tím spisem a plakal. Takže lidé se smáli, říkali, no podívejte se na toho chlapíka, on pláče a přitom nedokáže číst. A Caitanya Mahaprabhu se zeptal toho brahmany, proč pláče. A ten brahman vysvětlil, že dostal pokyn od svého duchovního učitele, aby četl Bhagavad Gitu, ale já neumím číst, tak můžu číst negramotný. Ale když vidím ten obrázek, jak Krishna je vozatajem Arjuny, tak z toho já pláču. A Pán Caitanya Prabhu řekl, a ty jsi Acharya, ty jsi expertem na Bhagavad Gitu, ty jsi pochopil Bhagavad Gitu. Takže tento fakt, že oddaný slouží Krishnovi s láskou, ale Krishna samotný se stane služebníkem svého oddaného.
Vadanyatena janatim naham devya manak api. That it said, je řečeno, my devotee is můj always in oddaný my heart. Je vždy v mém srdci a já jsem vždy v srdci svého oddaného. Takže je tady ten vzájemný láskyplný vztah. Vzájemně Krišna slouží svým oddaným z lásky. Krišna jednal jako služebník Pándovců z lásky, protože oni byli tak odevzdaní z lásky. Z lásky k Arjunovi Krišna souhlasil s tím, že bude jeho vozatem. And that is the deeper, a to je hlubší vnitřní význam Bhagavad Gity. Ten brahmana to pochopil, ale kdo to dokáže pochopit? Aham savasya prabhavo mata savam pravartate iti bhajante mam buddhabhava samanvita. Je řečeno, že já jsem původ všech duchovních světů, všechno pochází ze mě a moudří, kteří to dokonale vědí, mě uctívají s láskou. Uctívají s láskou. Takže všechno je zde v Bhagavad Gitě. A jenom tím, že budeme číst Bhagavad Gitu a budeme zpívat Hare Krishna Mahamantru, můžeme dosáhnout plného učení, celého učení Šri Chaitanya Mahaprabhu. Nicméně máme to veliké štěstí, že máme Šrimad Bhagavatam a Chaitanya Charitamritu. Děkuji vám mnohokrát. Šla Prabhupád ki jai. Hare Krishna.